Dobré dopoledne, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé. Vítám vás na 10. zasedání zastupitelstva Zlínského kraje, které se koná dnes 14.4. A máme dnes připraven program, který za chvilku probereme, ale dovolte mi přivítat vás ještě jednou v dnešní den a zároveň vás informovat, že svolání a vyhlášení zasedání zastupitelstva bylo v souladu se zákonem a bylo dnes svoláno na základě žádosti politických klubů KDU, ČSL a STAN, kdy nám byl doručen dopis 31.3.2022 přes podatelnu a krajského úřadu a následně na to jsme v pondělí, hned to první pondělí, rozhodli radou o vypsání zastupitelstva, kde jsme vzali dopis politických klubů KDU, ČSL a STANu na vědomí, v kterém byly dva body. Jedním z nich bylo poskytnutí podmínek dotačního programu na sociální služby financované z kapitoly 313 a druhým bodem bylo projednání smlouvy o zhotovení projektové dokumentace zajištění inženýrské činnosti a související služeb pro krajskou nemocnici Tomáše Bati přímo na centrální objekt zhotovitel projektová dokumentace. My jsme, jak jsem už uvedl, zastupitelstvo svolali, jsme povinni od 4. dubna do 10 dnů, aby bylo řádně svoláno, proto vyšel termín na 14. a nechtěli jsme to přetahovat do dalšího týdne z toho důvodu, že víme, že většina poslanců v příštím týdnu jsou v poslanecké sněmovně a nemohli by se z zastupitelstva zúčastnit. Zároveň vám děkuju, že jste přišli a i všichni, kteří se připojí na online, že se tohoto zastupitelstva účastníte a mohu konstatovat podle počtu, které mám teď k dispozici, že v místnosti je nás 26 zastupitelů přímo a na onlineu by mělo být 7 zastupitelů, kteří o to požádali. Dívám se, že je to tak. Zdravím je tímto i na dálku. Upozorním vás, že se pořizuje audiovizuální záznam pro účely zápisu a dále jeho zveřejnění na internetu v anonymizované podobě a dále vysíláme živý přenos na internetových stránkách kraje. Poprosím vás ještě jednou o registraci karet, které jste dostali při příchodu, to by mělo být už v pořádku, a jdeme k prezenci. Dnešního jednání jsou omluveni pan Miroslav Adámek, pan Stanislav Báha, pan Jaroslav Dvořák, Richard Kreml, Stanislav Mišák, Ivo Mitáček, Liška Olšáková, Jan Pše a Robert Stržínek. Ještě včera po sociálním výboru se Alena Gajdušková. Mohu vás dále informovat, že dne 14.3.2022 mě byl doručen dopis v souladu s paragrafem 42 odstavce 2 písmene C zákona číslo 130/2000 sbírky o volbách do zastupitelstev krajů ve znění pozdějších předpisů, kde v písemném oznámení o odstoupení paní magistry bakalářky Zdislavy Ostrčilové z funkce členky zastupitelstva Zlínského kraje. Okamžikem, kdy jsem obdržel tento písemné nebo toto písemné oznámení, zanikl paní Zdislavě Ostrčilové z zákona mandát členky zastupitelstva kraje a v souladu s paragrafem 49 zákona nastoupí na oprázněný mandát náhradník této politické strany. 15.3. tedy vznikl mandát člena zastupitelstva Zlínského kraje z kandidátní listiny politické strany KDU ČSL panu Vojtěchu Wolfovi a bylo mu předáno osvědčení o nastoupení do funkce člena zastupitelstva Zlínského kraje. Pana Vojtěcha Wolfa samozřejmě tímto zdravím a vítám v klubu zastupitelů Zlínského kraje a nyní ho poprosím a vyzývám ke složení slibu člena zastupitelstva pronesením slova slibuji a podpisem listiny. Nyní vás tedy poprosím, abychom přečetli slib a zároveň vás vyzývám, abychom povstali. Paní Pavlína Nováková přečte slib. Slib člena zastupitelstva. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu kraje a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky.
Slibuji. Tak dámy a pánové, děkuji za složení slibu a za nás za všechny přeji panu Vojtěchu Wolfovi, ještě si musím přesně jméno zapamatovat, tak panu Vojtěchu Wolfovi, aby jeho mandát a jeho práce pro Zlínský kraj byl to, co ho naplňuje a nám se vším pomohl. Děkuji vám, pane kolego, že jste přišel na dnešní zastupitelstvo a budeme se těšit na spolupráci. O distanční formu dnešního zastupitelstva požádalo několik zastupitelů, kteří už teď jsou připojeni na online. Jsou to pan Jiří Knotek, Robert Teleky, Lubomír Traub, Zuzana Fischerová, Pavel Botek, Šárka Jelínková a Zbyněk Fojtíček. Věřím, že všichni teď slyšeli a máme tuto distanční formu usnesením zastupitelstva už v jednacím řádu, takže nemusíme schvalovat, můžeme jít v zastupitelstvu dál. Budeme určovat zapisovatelku dnešního zasedání, to bude paní inženýrka Dominika Fusková z oddělení organizačních činností, s úsměvem přijímá a jdeme na zvolení ověřovatele zápisu. V dnešním návrhu mám tady dvě jména, a to pana Štěpána Bekárka, souhlasí, děkuji, a pana Tomáše Janču, souhlasí, děkuji. Budeme teď poprvé hlasovat, nejprve na hlasovacím zařízení a teprve potom budu vyzývat všechny kolegy jednotlivě na online. Takže poprosím vás, připravme hlasování o ověřovatelích zápisu a jak budeme připraveni, jsme připraveni, můžeme dnes poprvé hlasovat. Prosím, hlasujeme. A jdeme na hlasování a poprosím pana Knotka. Pro. Děkuji. Pana Telekyho. Pro. Ano, slyší, děkuji. Pana Trauba. Hlasuji pro. Děkuji. Paní Fischerovou. Hlasuji pro. Ano, děkuji. Pana Botka. Hlasuji pro. Ano, děkuji. Paní Jelínkovou. Pro návrh. Děkuji. A pana Fojtíčka. Hlasuji pro. A ještě jsem neměl v seznamu pana Radka Všetečku. Ano, děkuji za upozornění. Takže Radek Všetečka. Pro návrh. Děkuji taky. V této chvíli bychom měli mít ověřovatele zápisu schváleny jednomyslně se všemi účastníky a půjdeme na zvolení návrhové komise. Zde navrhujeme na předsedu pana Jakuba Zacha, souhlasí, děkuji, a na členy pana Jaromíra Bernátka, děkuji, pana Zdeňka Pánka, ano, a Martina Zábranského, děkuji. Všichni kandidáti do návrhové komise souhlasí, takže budeme hlasovat tak, jak byly jména představeny. Poprosím o hlasování v místnosti, ano, jsme připraveni, můžeme spustit hlasování a hlasujeme. Poprosím na online, pan Knotek. Pro. Pan Teleky. Pro. Pan Traub. Hlasuji pro. Děkuji. Paní Fischerová. Pro. Pan Botek. Pro. Paní Jelínková. Pro návrh. Děkuji. A pan Fojtíček. Pro návrh. A taktéž děkuji a Radek Všetečka. Pro návrh. Ano, a návrhovou komisi máme zvolenou. Děkuji za hlasování a jdeme v zastupitelstvu dál. Zápis z minulého zasedání zastupitelstva mohu konstatovat, že ověřený zápis z předchozího zastupitelstva a ověřovateli, kteří byli paní Ostrčilová a pan Knotek, tak byl odsouhlasen s tím, že ještě poprosím o vyjádření pana Knotka, zdali je všechno v pořádku v zápisu
A jinak ještě konstatuji, že zápis je samozřejmě k nahlédnutí v místnosti konání zastupitelstva. A ptám se pana Knotka, jestli se chce ještě k zápisu vyjádřit. Ne, je to v pořádku, děkuju. Dobře, děkuji. Paní Ostočilová už působí na jiném místě. Máme tady za ní pana kolegu, takže to se ptát nebudu. Ptám se vás, zastupitelů, zdali k zápisu ještě někdo z vás má nějaké připomínky? Nevidím, děkuji. A půjdeme na program dnešního jednání. Jak jsem avizoval, my jsme 31.3. dostali návrh klubu KDU, ČSL a STANu o dvou bodech. Tento návrh Rada Zlínského kraje projednala a vzala na vědomí. Tím pádem v té klasické formě nebyly tyto body zařazeny do návrhu jednání zastupitelstva a o těchto bodech budeme se teď bavit. Takže v tom prvním návrhu programu jednání, který byl odeslán, tak byl žádost o svolání, to jsem už vysvětlil, a prvním bod byl návrh na poskytnutí dotace pro rok 2022. A dle dotačního programu na podporu poskytování sociálních služeb financovaného z kapitoly 313 Ministerstva práce sociálních věcí státního rozpočtu pro rok 2022. A k tomuto bodu připravil krajský úřad Rada kraje ještě na včerejším jednání projednala a doporučila ke schválení tisk číslo 0346/22Z/sociální věci/5. aktualizace příloh akčního plánu rozvoje sociálních služeb ve Zlínském kraji pro rok 2022 a finanční podpora z rozpočtu Zlínského kraje zajištění dostupnosti péče na území Zlínského kraje pro rok 2022. Předkladatelkou je paní Ančincová Hana jako statutární náměstkyně a zpracovala odbor sociálních věcí. Tyto materiály byly odeslány ještě včera. Mám tady i vyjádření sociálního výboru, který se k tomu online sešel. A tento bod je připraven, tak jak jsem avizoval. Druhým bodem bylo projednání smlouvy o zotovení projektové dokumentace, zajištění inženýrské činnosti a souvisejících služeb pro Krajskou nemocnici Tomáše Bati, Krajská nemocnice Tomáše Bati, akciová společnost, centrální objekt, zhotovitel projektové dokumentace. K tomuto bodu nebyl připraven žádný materiál při podání žádosti o svolání zastupitelstva. V této věci sděluji, že zastupitelstvo v souladu s paragrafem 37 zákona o krajích má právo si vyhradit další pravomoci v samostatné působnosti mimo pravomoci vyhrazené radě podle paragrafu 59 odstavec 1, ve kterém je písmeno je, jenž zní radě kraje je vyhrazeno rozhodovat věcech kraje jako jediného společníka obchodní společnosti. Což je případ tohoto druhého bodu, žádosti o svolání zastupitelstva. Zároveň ještě dodám, že to vyhrazené právo rady a samozřejmě akciové společnosti je jedna věc. Doplním informaci k probíhajícímu výběrovému řízení, že výběrové řízení ještě nebylo stále ukončeno a dnešním jednáním bychom mohli ohrozit jeho platnost. Takže z toho důvodu já budu navrhovat, abychom tento bod neschválili a nezařadili do dnešního jednání. Zároveň v rámci jednacího řádu je zařazen i poslední bod programu dnešního zasedání, a to je povinnost Rady kraje dle paragrafu 58 odstavec 4 zákona o krajích, který zní, že rada podává na každém zasedání zastupitelstva zprávu o své činnosti. Tento tisk číslo 0347/22Z, zpráva o činnosti Rady Zlínského kraje za období mezi 9. a 10. zasedáním zastupitelstva Zlínského kraje vám byl samozřejmě zaslán. Nyní vás tedy žádám, abychom případně doplnili dnešní jednání o bodech, které budeme projednávat, a poté nechám o každém bodu, tak jak jsem je teď představil, hlasovat. Prosím, otvírám debatu. Připraven je pan kolega Jiří Čunek. Milé kolegyně, kolegové, dobrý den. Ten druhý bod, samozřejmě si uvědomuji, že je pravda, že akciová společnost je tvořena vlastními orgány a valnou hromadou akciové společnosti je valná hromada, což je Rada kraje. Nicméně vzhledem k tomu, že se z toho dlouhodobého hlediska v jednotlivých dokumentech krajské společnosti předpokládá, že kraj dá své finanční prostředky této společnosti, tak pak
Je samozřejmě na výsost vhodné, aby i zastupitelé o těchto věcech diskutovali. A protože ta smlouva je veřejně přístupná, protože je v NENu, tedy elektronickém nástroji pro veřejné zakázky, takže ji tam může každý najít, tak tato smlouva obsahuje tak nelogické dvě základní skutečnosti, které vlastně proti sobě působí a samozřejmě jsou tak nestandardní, že samozřejmě může někdo z toho vyvozovat, že to je korupční záležitost. To je velmi správný požadavek v této smlouvě, aby kdykoliv zadavatel mohl od této smlouvy odstoupit, tedy po ukončení například studie těch jednotlivých kroků, ale už to rozvrstvení, kde až jaké finanční plnění, teď mluvím jenom o studii, tak za tu studii může požadovat, tak ta je naprosto nestandardní a můžu doložit, že velké projekční kanceláře nikdy takové plnění za studií nejenom, že nepožadovali, dokonce neuzavřeli a snad ani neviděli. Co to znamená? Znamená to, že celkově ta smlouva, která v investičním záměru nebo ta práce, ty projekční práce jsou naceněny, řekněme, obvyklou částkou 133 milionů korun, tak z tohoto, z této částky, to je z DPH tedy, může téměř 40 milionů korun vykázat tady tato společnost, přičemž tato smlouva se odvolává na to, že případné více a méně práce se budou naceňovat podle sazebníku Unika. A v tomto sazebníku Unika je napsáno, že cena za studii je 5% z ceny projekčních prací. To znamená 5% ze 133 milionů. Pane kolego, nezlobte se, já jsem neotevřel rozpravu, já jsem vás požádal o návrh programu do jednání zastupitelstva. Nezlobte se o to, ale prosím vás. Dobrá, já to budu respektovat. Tím pádem jsem přesvědčen, že to je přímý dopad do hospodaření společnosti a v minulých letech právě takovýmto hospodařením KNTB dosáhla ztráty asi 800 milionů korun a pak kraj ze svých prostředků musel tuto ztrátu sanovat. Aby k tomu nedošlo, tak zastupitelé by měli vědět, a toto je veřejný dokument, a měli by o tom diskutovat, co se vlastně v této společnosti děje, tyto nestandardní kroky pojmenovat a čelit jim, aby nedošlo ke ztrátám v této společnosti, která patří Zlínskému kraji. Proto vás žádám, abyste projednání toho bodu zařadili na tuto naši schůzi. Děkuji. Děkuji. Přihlášený pan Milan Plesar. Dobrý den, pane hejtmane, kolegové, kolegyně a kolegové. Já bych si dovolil za nás, za klub zastupitelů, starostů a nezávislých zdůvodnit, proč jsme chtěli na půdě tohoto zastupitelstva se bavit o tom, o čem tady kolega Čunek hovořil přede mnou. My si myslíme, že protože nemáme zástupce v dozorčí radě a nemůžeme to sdílet na platformě dozorčí rady, tak se nemáme kde jinde o tom bavit než zde. Myslíme si, že v prvé řadě by to patřilo na platformu dozorčí rady, a potom bychom se tady měli se stanoviskem dozorčí rady bavit. Bohužel my to jinak dělat neumíme, protože jste tak rozhodli vy. Proto si myslíme, že je rozumné, aby jsme se tady o tom bavili, ale i proto, aby se střásly všechna pochybení, podezření a řekněme silná slova, která mohou padat, pokud bychom se tady o tom nebavili. Je to podle mě v zájmu Zlínského kraje, aby tady proběhla debata, faktická, funkční o tom, o té veřejné zakázce za 100 a více milionů korun. Jeden argument, proč my si myslíme, že je to důležité i teď, dnes zrovna se o tom bavit a nebudu, pane hejtmane, souhlasit s vámi a vaším tvrzením, že můžeme ohrozit platnost probíhajícího výběrového řízení na ty projektové práce toho nového centrálního objektu, protože podle
webové aplikace Ceny za projekty CZ, které doporučují Česká komora autorizovaných inženýrů a techniků a Český svaz stavebních inženýrů, by se u 3miliardové investice, kterou Zlínský kraj chce hodlat, měly pohybovat projekční práce se vším všudy, včetně všech stupňů, které my tady požadujeme v hodnotě 52 milionů korun. A ta předběžná zakázka je vypsána na více než dvojnásobek. My jsme si vědomi toho, že se ten web Ceny za projekty CZ vychází z ceníkových cen RTS a Uniky. To znamená, to je autorizovaný web, to není žádná školní práce někoho. A protože nemáme možnost na dozorčí ani se tázat těch detailů, tak bychom chtěli tady se zeptat na ty věci, aby byly osvětleny. A je jisté, že když chceme vizualizace a další věci, že to může být o něco dražší, ale nemůže to být dvakrát tolik. To je asi základní memento, že tady prostě v zakázce nám někde podle nás lítá 50 a více milionů korun, které se musí zdůvodnit a oni zdůvodněny nejsou. My o nich nevíme, jak k tomu přistupuje KNTB, kterou máme řídit jako Zlínský kraj prostřednictvím vás jako valné hromady. Máme další věci, které bychom k tomu chtěli podebatovat ve smyslu DPH, role Zlínského kraje, více práce. Prostě pojďme si to říct, ať máme jak kdyby nalito čistého vína, bez jakýchkoliv politických věcí technicky, aby jsme věděli, že všichni táhneme za jeden provaz té věci. Pokud bychom to neprodiskutovali, tak jenom otevřeme šedou zónu tomu, že budeme pak mediálně každý říkat svoji pravdu a nebudeme se poslouchat. Poprosím vás, pane hejtmane, straďme ještě tu chvíli času s tímto bodem, ať si to řekneme, ať máme všichni stejné informace. My je tím, že nejsme v dozorčadě, prostě nemáme. Děkuju. Já děkuju za to vyjádření. Jenom konstatuji, že vyjádření vašich klubů na novináře už odešlo včera ráno, kde se konstatuje, vzhledem k tomu, že tyto prostředky se platí z rozpočtu KNTB, jsou o ně okrádáni zdravotníci i pacienti. S tímto vaším vyjádřením se naprosto nestotožňuji a jde absolutně proti tomu, co jste teď oba dva pánové řekli, že o tom chcete diskutovat. Vy už jste ten účet udělali, vy už jste ho poslali novinářům a s námi jste začali diskutovat až včera k večeru, kdy jste nám poslali úplně něco jiného, kde kromě těchto invekcí píšete o financování toho projektu, o financování samotné stavby a my jsme vás už dávno o tom informovali, že toto není na stole, teď se řeší projektová dokumentace a až budeme vědět, a pan kolega Čunek je v dozorčí radě, ví, že v investičním záměru je jasně definováno, že studie o toho, aby se zpřesnila cena a na základě toho se teprve tyto jednání o tom, kolik kraj do samotné realizace, ne do projektu, ale do samotné realizace bude dávat. Takže toto jsme tady říkali v únoru, říkáme to teď v dubnu, budeme to říkat i v květnu, budeme to říkat pořád, protože vy už jste nám ten účet vaším tiskovým vyjádřením udělali. Tak nevím, o čem tady chcete dneska diskutovat. Opravdu ne. A divím se kolegům, kteří podepsali takovéto žádost o svolání zastupitelstva, aniž by se třeba zeptali. Proto nabízíme jinou platformu, máme tam komis pro rozvoj KNTB, můžete kdykoliv přijít, my vám vysvětlíme a dneska opravdu nejsme od toho, abychom tady něco řešili za společnost, která tu zodpovědnost má. Přihlášený pan kolega Bekárek. Dobrý den, já mám čistě technický dotaz k způsobu, jakým se bude hlasovat o tom programu, že v programu jsou dva body, bylo řečeno, že první bod žádost o svolání, druhý bod zpráva o činnosti rady, zaznělo, že se bude hlasovat odděleně. Chtěl bych si upřesnit v rámci toho prvního bodu, jestli se bude hlasovat odděleně o dotaci pro sociální zařízení a o tom druhém bodě, který se týká těch smluv, anebo jestli se o tom bodu má v plánu hlasovat společně. V případě, že by se o něm mělo hlasovat společně o tom prvním bodu, o té žádosti, tak bych navrhoval, aby se o těch dvou bodech hlasovalo odděleně. Děkuji za to. Ještě jednou to připomenu. Tak jak jsem ty dva body na začátku rozdělil, tak my jako Rada Zlínského kraje jsme neurčili program dnešního zastupitelstva, kromě toho, že se o tom vašem dopisu budeme bavit, který má dva body a v každém případě nechám hlasovat o těch dvou bodech samostatně. Takže nemusíte tento protinávrh podávat. Já jenom vysvětluju, proč uvidíme, jak hlasování dopadne. Přihlášen do debaty je pan kolega Čunek. Já bych jenom namítl jednu věc. Zkuste se podívat na jakoukoliv investici, která je více než 50 milionů korun a vyžaduje studii, myslím, v jiných krajích, v jiných společnostech, tak vždycky se studie dělá proto předem, aby se vědělo, jak připravit a jak nastavit kritéria projektu.
Tady totiž byl vysoutěžen projekt celý a bylo tam jediné kritérium, že za 3 miliardy asi 508 milionů celková cena i se zařízením, 2,5 miliardy jenom investice, to znamená stavba, za to se postaví 190 tisíc kubíků. O tom rozhodovala také dozorčí rada, schválila to a většinou hlasů tedy, ne všemi, ale většinou. A za týden na to valná hromada schválila, že za 2,5 miliardy, to znamená ty objemy peněz byly stejné, ale jenom 125 tisíc kubíků je investiční záměr. To znamená, že tam vychází 20 tisíc korun na kubík, což i v dnešních vysokých cenách je naprosto přestřelené zhruba o 1/3. A to je oficiální dokument, mimo jiné. To znamená, dozorčí rada v písemné podobě schválila jiný dokument, valná hromada jiný, má na to právo, ale ten problém, který tady je, je, že tak, jak to bylo řečeno, já s tím souhlasím, první se musí udělat studie, velmi dobrá, a potom teprve se bude soutěžit. V případě výstavby nové nemocnice se studie udělala za 4 miliony korun, trvala asi půl roku, a pak se soutěžilo. Tady se soutěží naraz, studie má být hotová za 70 dní a bude stát, protože tu cenu už víme, 28 milionů korun, tak to je evidentně celé nesmyslné. A to, že to platí KNTB, neznamená, že my za to tady jako zastupitelé nejsme zodpovědní, protože je to přeci naše organizace. A to je důvod, proč o tom jsem přesvědčen, máme mluvit, protože tam vůbec nejsou řešeny ty další širší vztahy jako dopravní záležitosti a tak dále. Je tam průjezd sanitek a vlastně k tomu jsme se vůbec nedostali, nevyjádřili, ale podle této smlouvy oni za 70 dní předloží studii a dostanou tu svoji požadovanou částku. A pak ještě jedna věc k tomu, k té možné neplatnosti nebo zneplatnění té soutěže. Ta soutěž už dávno podle zákona a podle termínu měla být uzavřena. To znamená, že já jsem přesvědčen, že už klidně můžeme vědět, protože ta soutěž už proběhla, do ní ji nikdo už nemůže ani napadnout, do ní nikdo vstoupit a buď se a čeká se podle mě, je ta situace taková, že se odkládá ten podpis, aby případná firma mohla pracovat na studii, protože v této smlouvě je napsáno, že do 14 dní od podpisu smlouvy oni předloží studii. Pane kolego, Pět dní bude mít nemocnice na vyjádření a oni za dalších 51 dní, neboli do 70 dní to dokončí. Kdokoliv to dělal něco takového, tak ví, že to je úplný nesmysl. Takže já jsem přesvědčen, že je dobré o tom mluvit, aby se tyto chyby nestávaly, abychom taky se nedostali k tomu, že se tady vyhodí peníze doslova, protože kdyby kraj, tak jak si to vyhradil, z nějakých důvodů dopravních jiných ukončil tuto soutěž po studii, tak jsou to naprosto neadekvátní peníze. Děkuju. Pane Plesar. Pane hejtmane, děkuju. Já bych chtěl zareagovat na vás, protože když jsem se snažil vám nabídnout vstřícnost v tom, ať se tady o tom bavíme a předejdeme mediálním řešením budoucím, tak jste mával nějakým vyjádřením, tak já za sebe řeknu, že jsem novinářům nic neposlal, ani Klub starostů a nezávislých nic novinářům neposlal. A já teda nevím, čím máváte, ale STAN nic neposlal a my jsme první chtěli prodiskutovat tu věc tady a potom zajmout nějaké stanovisko. Tím, že ta možnost tu nebude, tak je to nešťastné. Já se dovolím říct ještě něco nad rámec toho, co tady řekl kolega Čunek. Ta zadávací dokumentace k té veřejné zakázce, ona neposiluje roli Zlínského kraje. Otvírá možnosti více prací v řádu desítek milionů, o kterých se bude rozhodovat na platformě
KNTB, nikoli v valné hromadě vlastníka nebo dokonce tady v zastupitelstvu. Když jsme připravovali v minulém volebním období investici za 8 a více miliard nové Baťovy nemocnice, tak když se to tady schvalovalo, tak tam byla pojistka, kdyby byly více práce, víc jak 5%, tak to musí schválit zastupitelstvo kraje. V dokumentaci, kterou tvoříte vy, tak nic takového není. Takže je možné reálným způsobem zcizit desítky milionů korun a vám to nevadí. Nebo nechcete se o tom bavit. Možná vám to vadí, ale tady s námi se o tom bavit nechcete. DPH, velký boj, KNTB je v společnosti se sníženým koeficientem odpočtu DPH. Já bych chtěl vidět analýzu, podle které jste se rozhodli, že KNTB bude investor prací, který vyhodí státu 23 milionů, protože její snížený koeficient odpočtu DPH je 2%, tedy z každé koruny 98% je nákladových DPH. Takže kdo se kdy rozhodl o tom, že to bude investor KNTB a 23 milionů vyhodíme oknem, když to mohl třeba dělat Zlínský kraj? Já nevím, proč to tak je a chtěl bych analýzu, ať nám je zaslána. Za další, zastupování zhotovitele. Ta dokumentace, kterou jste nechali, aby KNTB zveřejnila a vy jste ji zcela jistě dozorovali, tak umožňuje to, že nějaká slupka se přihlásí, zjistila si reference, provede tu zakázku a přeprodají někomu druhému se souhlasem Zlínského kraje. Proč nemáte v dokumentaci informaci, že to není možné? No a toto všechno jsou podezření, která musíme vyvrátit. A pokud pane hejtmane, vy jako šéf kraje, který by měl mít první zájem na tomto vyvrátit, to nechcete tady diskutovat. A promiňte, STAN nemá ani zástupce v dozorčí radě, ani v žádné komisi, kterou jste si zřídili v radě, tak my nemáme kde jinde to říct. Tak to chceme v normálním, dobrém, přátelském atmosféře tady si to vydiskutovat. A vy nám tu možnost berete a potom, až zaujmeme nějaká stanoviska a budete říkat, že říkáme silná slova, tak já vám budu říkat, vy jste odmítl prostor diskuzi. A nedělejte to, pojďme se o tom bavit, prosím. Je to v zájmu nás všech. Tak děkuji za to, jak jste to hezky srdcerivně podal. Znova vás nechám přečíst vaši tiskovou zprávu klubu KDU a STANu, kde už nám ten účet děláte. Jestli vy o tom nevíte, domluvte se s kolegy z KDU, kteří vás tam dopsali, ale takto se debatovat nebude, nezlobte se. Takže z toho pohledu my vám nabízíme jiné platformy, řekli jsme zákonný důvod, zastupitelstvo nemá takovou vyhrazenou pravomoc, takže se nemusíte bát o to, je to na nás a my za to jsme zodpovědní. Takže děkuji za váš příspěvek a přihlášený pan kolega Bernátek. Prosím programu. Dobrý den, pan hejtmane, dobrý den, kolegyně, kolegové. Já to tady poslouchám a jakkoliv snad už trochu chápu politické hry a jejich pravidla, musím se prostě teď ozvat s takovým apelem na nás, na všechny tady. Chápu, že je třeba udělat si jasno v některých věcech, ale o co by nám mělo jít jako zastupitelům Zlínského kraje nejvíc, je o lidi našeho kraje, čili o pacienty nebo potenciální pacienty, z nich každý z lidí z tohohle kraje je, včetně nás. A ať už koalice nebo opozice, myslím si, že zrovna v tomhle bodě by nám všem, zdůrazňuji všem, mělo jít o to, aby Baťovka začala fungovat co nejrychlejš. To znamená nekomplikovat celý proces její revitalizace víc, než je nutné. Děkuji. Tak děkuji. Vzhledem k tomu, že už není nikdo přihlášen, tak ukončuji rozpravu k bodům programu. A tak, jak jsem avizoval, bavili jsme se o třech bodech, které bychom měli projednat. Ten první je, už jsem ukončil debatu, paní Michaela Blahová. Nebylo. Nezlobte se. Tak výjimečně, že je zelený čtvrtek, tak máte poslední slovo. Máte zelený kostýmek. Ano, vy jste to poznali, pánové. Děkuji. Cíleně. Zdravím všechny, vážený pane hejtmane, vážené kolegyně, kolegové. Já tady taky tak poslouchám tu debatu a těší mě, že kolega pan Bernátek právě tady zmínil, že nám všem právě jde o ty lidi, o ty pacienty a lidi, kteří právě za ně tady bojujeme. A tak toto je vlastně nastavené už od roku 2008, nicméně všichni víme, jakým směrem se to vyvíjelo právě od toho roku 2008 a kde se vlastně až právě KNTB dostala.
A já právě taky takto tady poslouchám a často tady zaznívá, že vlastně tohle to není platforma, kde vlastně máme diskutovat. Mně to je trošku podivné, protože právě v předchozím období neustále jsme dostávali podněty k tomu, aby jsme právě tento projekt a KNTB diskutovali. A nejenom podněty od zastupitelů ve všech výborech, bylo to samozřejmě i od voličů, od našich lidí, samozřejmě právě ve Zlínském kraji a zejména ve městě, v krajském městě Zlíně. Takže ti všichni právě žádali, aby se o tom diskutovalo. A jestliže my se budeme bavit mezi čtyřma očima, samozřejmě dostaneme nějakou odpověď, ale ti lidé ji nedostanou. A my jsme, ano, vy říkáte, rada je zodpovědná, ale jakoby oni to potřebují, aby se to diskutovalo na této platformě, aby případně se možná přišli i do debaty tady přihlásit, když budou mít o něco zájem a budou se chtít právě zase zeptat na nějaké informace, protože tady jde o zdraví občanů. Nevím, do jaké míry vy tady ve Zlíně projíždíte kolem nemocnice. Já jako Zlíňák, mě skutečně to leží na srdci. Já jsem se třeba velmi divila, proč KACPU je umístěno do KNTB. Protože nevím, do jaké míry, kolikrát vy tam projíždíte, ale prostě já tam projedu, přede mnou stojí ty auta, teď to tam policie různě koordinuje, ale prostě je to zacpané. A to se nebavíme o stavbě a o rekonstrukci. Skutečně, prosím vás, podívejte se na to očima běžného člověka. Děkuju. Tak já věřím, že obyčejný člověk, který nemá dostatek informací, reaguje na to, co napíšou politické kluby, a znova opakuji, pokud politické kluby už píšou, že jsou zdravotníci a pacienti okrádání, ještě jsme nepodepsali smlouvu, tak si vy rozmyslete, jakým způsobem je nám připravujete k té diskusi. Děkuju. Ukončuji prosím rozpravu a budeme hlasovat o těch bodech, tak jak jsem avizoval. To znamená, máme tři body, které máme projednat a každý teď individuálně nechám hlasovat, jestli je budeme projednávat nebo ne. Prosím, nyní bychom měli hlasovat o bodu číslo 1, a tím jsou sociální věci, aktualizace příloh akčního plánu, rozvoj sociálních služeb, tak jak vám byl ten bod včera poslán a předjednán na sociálním výboru. Takže se nyní ptám, kdo je pro, abychom tento bod projednávali. Připravme hlasování a hlasování je připraveno. Můžeme hlasovat. Si dopíšu, kolegyni. Tak a jdeme na online. Pan Knotek, jak hlasuje, prosím? Pro. Děkuji. Pan Teleky? Pro. Pan Traub? Hlasuji pro. Děkuji. Paní Fischerová? Hlasuji pro. A pan Botek? Hlasuji pro. Paní Jelínková? Pro návrh. A pan kolega Fojtíček? Hlasuji pro. Paní, pan Všetečka, omlouvám se. Pro návrh. A připojená se teď objevila i kolegyně Večerková, takže poprosím paní Večerkovou. Hlasuji pro. Děkuji. Nezaregistroval jsem nikoho z přítomných ani na online, že by byli proti nebo se zdrželi, takže tento bod projednávat budeme. Půjdeme na bod číslo 2 a tím je projednání smlouvy o zotovení projektové dokumentace a zajištění inženýrské činnosti a souvisejících služeb pro krajskou nemocnici Tomáše Batí, krajská nemocnice Tomáše Batí AS, centrální projekt, objekt zotovitel projektové dokumentace. Nyní nechám hlasovat, abychom tento bod zařadili do jednání zastupitelstva. Prosím, budeme hlasovat. Připravme hlasování. Tak, tady už budu potřebovat pomoc to sečíst. A tak, bylo tady 10 pro, ať si to poznačím. A jdeme na online a poprosím kolegy pana Knotka. Držuji se. A děkuji. Pan Teleky. Pro. Pan Traub. Proti. Děkuji. Paní Fischerová. Zdržuji se. Pan Botek. Hlasuji pro. Děkuji. Paní Jelínková. Pro návrh. Děkuji. Pan Fojtíček. Proti návrhu.
Pan Všetečka. Proti návrhu. A paní Večerková. Zdržuji se. Děkuji. Poprosím teď o to, kolik hlasovalo kolegů pro 13. Takže tento bod nebyl zařazen do jednání zastupitelstva a jdeme na bod číslo oficiálně označen jako tisk 0347/220 zpráva o činnosti Rady Zlínského kraje za období mezi 9. a 10. zasedáním zastupitelstva Zlínského kraje. Nechám nyní hlasovat o zařazení tohoto bodu. Prosím, budeme hlasovat. Připravme hlasování. Ano, hlasujeme. Tak, půjdeme na online a ptám se kolegy Knotka. Pro návrh. Kolegy Telekyho. Pro návrh. Trauba. Pro návrh. Děkuji. Paní Fischerové. Pro návrh. Pana Bodka. Pro návrh. Paní Jelínkové. Pro návrh. Pana Fojtíčka. Pro návrh. Všetečky. Pro návrh. A paní Večerkové. Pro návrh. Ano, děkuji. U tohoto jsem nezhledal nikoho, kdo by se zdržel nebo byl proti. Takže tento bod byl zařazen do zastupitelstva, do jednání zastupitelstva. Jdeme na to, čeká nás teda dva body a tím prvním je sociální věci, aktualizace příloh akčního plánu a rozvoje sociálních služeb ve Zlínském kraji pro rok 2022. Poprosím předkladatelku Hanku Ančincovou o úvodní slovo. Tak, dobrý den. V tomto bodě schvalujeme aktualizaci akčního plánu, tak kromě té finanční podpory i vzor veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí finanční podpory z rozpočtu, tak vzor rozhodnutí a samotnou finanční podporu poskytovatelům sociálních služeb. Krajský úřad dostal rozhodnutí o samotné dotace minulou středu odpoledne, takže tady to zpracování materiálu proběhlo za 4 dny. Jenom bych ráda ještě řekla pár čísel. Ono samotná žádost poskytovatelů, která byla vlastně posílána na MPSV, byla na síť v celkové výši asi 1,8 miliardy korun. Nám došlo tím rozhodnutím částka 1,36 miliardy. Pokud se vám zdá, že rozdělujeme míň, tak ano. My tam ještě necháváme 18 milionů korun, které vlastně budou ponechány na rozvoj již existujících a nových služeb. Materiál vlastně byl projednán včera radou a odpoledne ještě se mimořádně sešel sociální výbor. Bohužel vzhledem k účasti nebyl usnášení schopný, takže byl pouze projednán, ale nebyly tam vzneseny žádné zásadní připomínky proti tomuto materiálu. Tak, děkuji za ten úvod a otvírám nyní k tomuto bodu debatu. Paní Michaela Bláhová je přihlášená. Já bych chtěla poděkovat za to, že vlastně bylo svoláno tady to mimořádné jednání zastupitelstva a že se podařilo takto zareagovat i na rozhodnutí, které Zlínský kraj obdržel, takže vlastně všem příslušným, kteří se tady této problematice věnují, protože ono to byl nápor samozřejmě všechno zpracovat, takže děkuji za sociální služby, které samozřejmě čekají každým dnem na tu částku, kterou potřebují. Určitě předkladatelka, poprosím. Tak děkujeme za pochvalu, ono míří na oddělení plánování a rozvoje, zejména paní Kapustové. Já bych ještě řekla něco málo k těm datům, protože ono primárně, ten váš apel byl směrován na datum 11.4. Já řeknu, že to nebylo reálné stihnout i z toho důvodu, že my například na sociální komisi při asociaci krajů, která proběhla poslední březnový den, byl to čtvrtek 31.3., jsme obdrželi informaci, že ty rozhodnutí o té dotaci
dotace budou právě poskytovány nejdříve od 11.4. Mimořádně nám to teda poslali 6. dubna a my jsme bohužel do poslední chvíle nevěděli, jestli tam bude nebo nebude zazávazkovaná nějaká částka. Protože například součástí rozhodnutí, které bylo pro minulý rok, bylo, že určitá část fixně musí být použitá na platy a na reformu péče o duševní zdraví. A vzhledem k tomu, že například dotační titul na CDZK, který souvisí s reformou péče o duševní zdraví, byl bohužel zrušen. A my jsme například i na panelu odborném k reformě, který probíhal 5. dubna, ještě se tam koketovalo s myšlenkou, že právě všem krajům bude zafixována určitá částka, kterou na reformu musí poskytnout. Nakonec teda je to bez závazku, takže to rozhodnutí, teda to rozdělování bylo v tomto administrativně jednodušší, ale musím říct, že za 4 pracovní dny to bylo jako opravdu extrémní výkon. Tak já ještě jenom doplním informaci od předsedkyně sociálního výboru, která se omluvila z dnešního jednání. Mám tady informaci, že to mimořádné setkání sociálního výboru proběhlo včera a byly projednány ty aktuální materiály a k tomu bylo toto vyjádření. Výbor materiál projednal, bylo vzneseny dotazy k dalšímu financování sociálních služeb, které zodpověděl jak pan Valášek, pověřený vedením odboru sociálních věcí, tak paní náměstkyně hejtmana Hana Ančincová. Proti projednávanému materiálu nebyly vzneseny žádné námitky, ale vzhledem k nízké účasti všech členů, tak nebylo přijaté žádné usnesení. To ještě, aby zazněla zpráva od předsedkyně výboru, která mi tuto informaci předala, a dále do diskuse je přihlášen pan kolega Čunek. Já bych chtěl taky jenom vyjádřit poděkování, že se to tak rychle zvládlo, protože v materiálu to všichni vidíte, je to více než 1 miliarda 300 milionů korun. To znamená, že je to nejenom jistota pro ty naše poskytovatele, ale je to také, jsou také finanční prostředky, které kraj musel půjčit a díky našemu rozhodnutí teď je poskytovatele kraji mohou vrátit a on s ním může hospodařit, případně je dát na terminovaný vklad nebo cokoliv jiného, ale prostě hospodařit s těmi prostředky, takže to je určitě dobře a to, že se vám to podařilo v tak rychlém čase, tak to je určitě dobře. Děkuji. Tak já ještě doplním, že samozřejmě, pokud by nebylo rozpočtové provizorium, tak by kraj nepřišel zhruba 7 milionů korun na těch úrocích, které už teď vyplatil, ale děkuji, že všichni společně jsme kraji tímto vytvořili nějakou finanční vratku, aspoň z této části, tak jak to popsal kolega Čunek. Takže děkuji i já odboru sociálnímu, jenom bych si potom chtěl s některými zastupiteli, kteří včera napsali tento dopis, nebo přímo s panem kolegou vysvětlit jedno terminus technicus, a to je paní kolegyně Ančincová jasně teď vysvětlila, kdy a jakým způsobem byl kraj informován. A pane kolego Čunku, vy jste včera zastupitele informoval o tom, že Zlínský kraj již před více než 14 dny obdržel informaci o rozdělení dotací, které už máme od té minulé středy v originálu až po tom, co bylo zastupitelstvo svoláno. Mě by zajímalo, jakou informaci si můžete teď v tuto chvíli sdělit, kde jste k té informaci přišel a kdo tuto informaci obdržel, protože já ani statutární náměstkyně, a to jsme ty věci něco řešili, jsme tuto informaci neměli. Takže moc bych vás o to poprosil, aby zastupitelé věděli, kde se ty informace sbírají, protože pak bych vás poprosil, abyste je dali na nás dřív. I z toho důvodu by naši lidé nemuseli v sobotu neděli do práce a v klidu to stíhli, tak jak za minulých předcházejících obdobích. Děkuji za to. Tak já jsem to tak dělal vždycky, že jsem informace, které byly důležité, potřebné, nejenom kvůli našim lidem, aby nemuseli do práce, ale taky kvůli našim penězům, tak jsem vždycky se snažil je získat tehdy, kdy už tedy byly nějak zdrojovány. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, že ten mail přišel, a divil bych se, že by nepřišel na Zlínský kraj, když přišel na všechny kraje před těmi více než 14 dny, to, jak to bude rozděleno. Paní náměstkyně tady řekla, že čekali na to, oni to samozřejmě podle mě věděli, jenom
možná se obávali, že v tom originále toho rozhodnutí může být možná nějaká změna. To je pravdou, ale kraje, které už rozhodovali minulý týden o této věci na základě jenom toho mailu, ne toho originálu rozhodnutí, tak si tam samozřejmě vyhradili podmínku, že kdyby tam byly změny, tak oni je potom zapracují. Takže ta situace je taková, všechno je dáno tím, že mám jaksi nejenom ještě jinou funkci, ale taky mám, a senátor se může ptát, když ví, na co se ptá. To je první věc, ale druhá věc je, že já především díky své zkušenosti vím, koho se ptát. Takže to je celé. Nicméně to, že na všechny kraje přišla ta informace mailem, to znamená, ona skutečně ne, to není originál dokumentu, ale vzhledem k tomu, že ten zdroj byl Ministerstvo práce a sociálních věcí, tak například Moravskoslezský kraj už minulý týden nebo dokonce předminulý rozhodl také. Ale my jsme to stihli aspoň tak, takže je to dobře. Tak ještě paní kolegyně si chce na to krátce zareagovat a děkuju. Tak my jsme částku věděli třeba ze sociální komise, nepotěšila nás, ale věděli jsme ji. Nicméně právě na ty upřesňující dotazy, jestli tam bude závazek nebo ne, protože u nás právě u té reformy péče o duševní zdraví je to velice důležité, i že se chystá nějaký rozvoj v této oblasti, tak to jsme nevěděli. To je to, co už jsem tady vysvětlovala, že je opravdu velice důležité vědět i ty závazky, které tam jsou, a to jsme nevěděli do poslední chvíle. I třeba 5. dubna stále probíhaly prostě diskuze, jestli tam bude fix nebo nebude na tu reformu. Dobře, děkuji za vysvětlení, aby i ostatní kolegové zastupitelé měli dostatek informací a nevidím nikoho přihlášeného. I já ještě za nás za radu děkuji odboru sociálnímu, že to takto připravil a v té zrychlené době připravil. Stihl to a proto můžeme teď nechat o tomto bodu hlasovat. Takže připravme hlasování a prosím, hlasujeme. Tak půjdeme prosím na online a než si najdu všechny zastupitele, promiňte, tak jdeme na to. Tak pan kolega Knotek. Pro návrh. Děkuji. Pan Teleky. Haló, haló, pan Teleky hlasuje, u sociálu jsme. Tak pokud má problémy s připojením, půjdeme dál. Pan Traub. Pro návrh. Děkuji. Paní Fischerová. Pro návrh. Pan Botek. Pro návrh. Paní Jelinková. Pro návrh. Pan Fojtiček. Pro návrh. Všetečka. Pro návrh. A paní Večerková. Pro návrh. Ještě jednou se ptám pana Telekyho, jestli je připojený, jestli slyší. Tak, pan kolega Teleky nehlasoval. Prosím do zápisu. Tam je asi nějaký problém s připojením. Takže konstatuji, že usnesení bylo přijato. A druhým bodem, který jsme si dnes odhlasovali v diskusi, je zpráva o činnosti rady. A poprosím paní kolegyni Hlaváčku nebo pana Kedru, teď paní Hlaváčková. Tak jdeme na to. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. V období mezi 9. a 10. zasedáním zastupitelstva, tedy od 28.2., proběhlo 7 zasedání Rady Zlínského kraje. Jednalo se o zasedání Rady 28. února, 2., 14. a 28. března, 4., 11. a 13. dubna. Děkuji. Tak, prosím, otvírám diskusi k tomuto bodu. A vidím tam přihlášeného vedoucího odboru, ale nevím kterého, takže to nepřečtu. A kdo se nám hlásí? Ne, to byla Jitka. To byla Jitka, jo, výborně. Aha, tak pardon, to jsem přehledl, já jsem myslel, že tam bude propsáno jméno, omlouvám se. A nevidím nikoho přihlášeného, tak ukončuji rozpravu k tomuto bodu. A jsme v závěru, otvírám debatu v bodě různém. Ještě hlasovat, bereme na vědu. Jo, my musíme hlasovat. Dobře, děkuju. Takže jdeme na hlasování
bodu číslo 2. Prosím, připravme hlasování. Ano, děkuji za upozornění. A budeme hlasovat nejprve v místnosti. Hlasování je připraveno. Prosím, hlasujeme. A jdeme na online. Kolega Knotek. Pro. Děkuji. Poprosím pana Telekyho, jestli je připojen. Pro. Ano, děkuji. Pan Traub. Tak, pan Traub už asi připojen není. A paní Fischerová? Tomu, pro návrh. Tomu v 10 začala zkuska na ministerstvu. Pan Botek. Kolega Botek. Takže nehlásí se paní Jelínková. Pro návrh. Děkuji. Kolega Potek, pardon, psal do četu, že se musí odhlásit, jenom jsem si všimla. Rozumím, děkuji. My ten čet nevidíme, děkuji za upozornění. A paní Jelínková pro. Pan Fojtíček. Pro návrh. Kolega Všetečka. Pro návrh. A kolegyně Večerková. Pro návrh. Děkuji. Většinově tento bod byl přijat, máme poznačeno a vyčerpali jsme dnešní body programu zastupitelstva a dívám se, v bodě různém jsme ho sice zásadně neschvalovali jako takhle, ale sluší se na závěr zeptat, zdali někdo má ještě nějaký dotaz, případně informaci a přihlášen je pan kolega Plesar. Ano, děkuji, pane hejtmane. Já bych, protože dnešní zastupitelstvo se nebude zajímat tou situací ohledně KNTB a centrálního pavilonu za 3,5 miliardy a projektování za 130 a více milionů, tak já bych se vás chtěl zeptat, na jaké platformě mám jako zastupitel možnost sdělit nebo diskutovat nebo seznámit vás jako nejvyššího představitele KNTB z pohledu vlastníka, na jaké platformě já mohu říct svá podezření, která mám, nebo ty domněnky, které jsem tu velmi krátce naznačil. Jaká je ta platforma, když to není zastupitelstvo? Prosím, děkuji. Dnes bylo vysvětleno, proč to není zastupitelstvo z zákonných důvodů a ta platforma je naprosto jednoduchá. Pokud máte zájem o tom diskutovat normálně, tak můžete kdykoliv požádat o schůzku, my vám vysvětlíme věci, které vy čtete nějak a my je čteme zase jinak. Takže klidně není žádný problém, stačí jenom říct, chci se s váma o tom potkat, pobavit, rádi vás kdykoliv přijmeme a vysvětlíme některé věci, které vás zajímají. Děkuji za to, přihlášen pan kolega Čunek. Já bych nechal kolegovi, ať zareaguje. Dobře, tak pan kolega ještě chce zareagovat. Já jsem chtěl zareagovat, že pane hejtmane, promiňte, musím to říct, vnímám vaši neochotu se veřejně bavit o těch věcech, protože to není příjemné a nemusíte být na to úplně připraven. Tomu bych rozuměl, prosím, apeli, že nepřísluší zastupitelstvu se o tom bavit, jsou úplně liché a vy to přece víte, protože se tu jedná o peníze kraje v řádu desítek milionů, které se musí prostě vysvětlit. A ten argument prostě neberu, že zastupitelstvo tomu není určené. Chápal bych, že řeknete, teď se tady nebavíme, budeme se bavit za 2 měsíce, za 3 měsíce, až se na to připravíme nebo něco. To je první. A za druhé, já vás velmi rád navštívím, svolím si s vaším sekretářem schůzku a všechno vám řeknu, co si myslím, ale stejně tak si myslím, že by neměli být ochuzeni všichni o to. Protože já mám pocit a doufám, že zastupitelé nejsou jenom podle politické příslušnosti a nehlasují, jak jim dořekne, ale mají vlastní rozum. A jestli v kauze Prádelna jsme dokázali podezření potvrdit a dokázali jsme se tady o tom bavit několik hodin a šlo o 10 milionů korun, tady v kauze centrálního příjmu a projektování jde o desítky milionů korun, tak věřím, že ta platforma musí nějak být. Ať je to uzavřené jednání bez médií. Já, pane hejtmane, nejsem ten, který něco médiím posílá. Jestli si přečtete pořádně, já jsem si mezi tím vytáhl, protože jsem ji neměl k dispozici tiskovou zprávu kolegy Čunka, kterou zaslal nám zastupitelům, tak se píše, že zastupitelské kluby KDU a STAN požádali o svolání a proč. A já tam pod tím nevidím podpis nikoho ze STANu. Takže prosím, neříkejte, že STAN vydal tiskovou zprávu. Není to pravda. Je to váš dojem, který chcete navodit. STAN se o tom chce bavit bez politiky, odborně. Nehažte nás do toho ranku, že máte s kolegou Jiřím osobní problém komunikovat. My ho s vámi nemáme. My vám chceme pomoct jako kraj a vy se tomu bráníte a hážete nás do jedné party.
My s kolegou Čunkem jsme v jedné partě v tom, že chceme stavět novou nemocnici, vždycky jsme ji chtěli a máme za to, že to je dobře. Ale prosím, nikdy jsme vám neřekli a neudělali nic, abyste se jak kdyby k nám takhle vracel. Promiňte, zastan. Krátká reakce. Pane Plesare, držím stejnou linku celou dobu, to znamená, dozorčí rada tuto smlouvu neprojednala, jak uvádí pan Čunek ve svém vyjádření, které mi poslal a všem zastupitelům včera. Já jsem mu odpověděl, on potom odpověděl znova. Já jsem mu znova odpověděl, kdybych měl s panem Čunkem jakýkoliv osobní problém, tak bychom si přece nemohli psát takové maily. Tak to tady prosím neříkejte. My normálně komunikujeme, normálně se zdravíme, normálně se vidíme, nemáme žádný problém. Pokud nesouhlasíme v některé věci na danou věc, to je přirozené, je to lidské, je to normální. A jak už jsem řekl, znova k nemocnici. Jestliže to neprojednala ještě dozorčí rada, to, co tady chceme projednávat my, tak se vrátím k případu Prádelka, kde jsem vám to řekl přímo to samé. Až projedná dozorčí rada, až projednají orgány, které k tomu jsou kompetentní, teprve my zastupitelé se k tomu můžeme vyjadřovat. To už tady bylo jednou řečeno. Prosím, neměňme linku, držím stejnou linku. Přihlášený pan kolega Bekárek. Já bych ke dvěma věcem. První věc ohledně té tiskové zprávy. Vy nám, pane hejtmane, vyčítáte tiskovou zprávu. Já si myslím, že tiskové zprávy jsou jakýsi oprávněný postup, který zvláště jako opoziční strana máme jaksi ve své kompetenci. Vy máte v kompetenci magazín 21, kde nám poskytnete nějakých 2000 slov jednou za čas a kde se můžete vyjadřovat zcela plošně. My tyhle ty možnosti nemáme, takže nevyčítejte nám tiskové zprávy. To je první věc. Druhá věc, co se týče toho setkávání, určitě víte, že jsem byl jeden z mála z těch, co to využili s kolegou Zachem, s kolegou Jančou. Já chápu to, že v jednotlivých konkrétních věcech prostě tady toto lze použít. Na druhé straně plně musím souhlasit s kolegou Plesarem. Prostě jsou věci, které je potřeba projednávat na plénu a není možné je neustále dokola odkazovat na nějaké schůzky a podobně. Představte si, že bychom všichni tady vás neustále ke všemu žádali o schůzky. To by nebylo únosné ani pro vás. Děkuju. Rychlá reakce. Mě nevadí, že vydáváte tiskové zprávy. Mě vadí, jakou formou ty tiskové zprávy už uzavíráte. Znova to přečtu. Vzhledem k tomu, že tyto prostředky se platí z rozpočtu KNTB, jsou o ně okrádáni zdravotníci i pacienti. Tohle to píšete ve své tiskové zprávě. Ještě smlouva ani není podepsaná. Nechápu, nerozumím, ale OK, komunikujte, jak chcete. Tohle to vyčítám, pane Vikárku. Klidně si vydávejte tiskové zprávy, klidně všechno komentujte, já s tím nemám problém. Ale když to nějak komentujete ještě předtím, než pošlete zastupitelům nějakou oficiální vaši zprávu, proč to takto chcete, tak se pak nedívte, že vám tady tenhle ten prostor ze zákona, který prostě je takto definován, tak budeme vyhražovat tak, jak je definován. Hotovo. Kdybychom to udělali my, to by bylo oheň na střeše. Ale my to takhle dělat nebudeme. Přihlášen pan kolega Čunek. Tak já z té odpovědi o našem vztahu mám takovou radost, že zřejmě vezmu svoji 20členou rodinu už teďka s těmi vnoučaty a přijedeme do Rožnova na nedělní oběd. Tak to samozřejmě musím sdělit, jako je manželce. Ale klidně přijďte. Ale ne, tak mě to, na mě to tak působilo. Já samozřejmě to by bylo dobře přijmout takovou kulturu tady, že něco jiného je přeci jenom odborně a věcně namítat tady nějaké věci a jiná věc je, když se osobně potkáváme, tak přeci toto je odborná věc. To je námitce, kterou jsem teď uslyšel vůči kolegovi Bekárkovi, že ještě nic není podepsáno, no to je právě ta tragédie. Protože vy snad chcete říct, že víte o tom, a vědět byste to měli jako valná hromada, že vlastně ta smlouva, která z mého pohledu je hanebná, takže nebude uzavřena. Ne, my víme pouze, že skončilo výběrové řízení, bylo nějak rozhodnuto, ale jak, není nikde v žádném veřejném dokumentu. A když se podíváte na zákon, tak zjistíte, že všechny lhůty
o tom rozhodnutí, že už dávno mělo být, byly porušeny. Ale já bych chtěl říct něco jiného. V tom investičním záměru, který schválila valná hromada neboli dozorčí rada, co předpokládá KNTB, kde vezme investiční prostředky ve výši, kterou potřebuje, to znamená 3,5 miliardy korun. No a tady říká, buď to bude zvýšením základního kapitálu, to znamená kraj vezme tyto peníze a dá je tam, nebo příplatkem základnímu kapitálu, to je další věc, nebo individuální žádosti o dotaci. Vůbec nechci to rozebírat kvůli času, ty věci, každá má svůj význam a taky svoji komplikaci. A potom je tam financování z úvěrových zdrojů, což je zřejmé, že KNTB udělat nemůže. Z toho celého vyplývá, že jestliže KNTB si naplánuje projekt za 100, který v tom investičním záměru je napsán jako za 133 milionů korun, já z té odborné roviny to vidím jinak než kolega Presar. Já si myslím, že ta částka je adekvátní. Jenom říkám, že absolutně neadekvátní je ta částka za studií. To je pravda. A když, no, to vlastně bych zdržoval zbytečně. To znamená, že vlastně, vemte si, jak to funguje. Tak teďka KNTB něco udělá. Pane kolego, čas. Ano, hned to bude. Vydá 133 milionů korun a potom se stane, že buď to přeruší, nebo ukončí, ale občané, kraje, Zlína, radnice a ani zastupitelé o ničem zatím neví. Ale ty peníze, už ta smlouva už je na světě, soutěž už proběhla. No a pak, když to proběhne, tak začneme teprve řešit to, že jim máme dát peníze a co když to zastupitelstvo řekne, nedáme. Tak to by právě mělo vědět dopředu. Teď si vemte ten tanec, který byl kolem nové nemocnice a ta stála, ta studie, jenom 4 miliony korun. Ano, bylo to velmi málo, to je pravda, ale vemte si, že tady o tom diskutovalo zastupitelstvo, kluby, občané a mnohokrát doložitelně, zatímco teď o investici za tak velkou částku se nemluví. A když si spočítáte kubíky, které teď plánujeme postavit za investičně za 2,5 miliardy korun, tak se podívejte a srovnejte to s tím, že dneska by ta nemocnice 8 miliardová stála, dneska se počítá koeficient 1,4, takže 11,2. Tak když to dopočítáte, tak zjistíte, že to, co má být postaveno v KNTB do roku 27 a pak teprve pokračovat, tak je zřejmé, že s těmi finančními prostředky jsme jinde. Ale budíš, toto je politická rovina, ale ta rovina, o které teď mluvím dneska, ano, děkuji, já už se po druhé nepřihlásím, tak ta politická, ta finanční úroveň teď, tak tu bychom tady měli přeci probírat. Takže vám děkuji a přeji vám všem přesto mé odmítavé stanovisko příjemné svátky. A my teda nepřijdeme do Rožnova, jako já nechci vyhrůzit celý Rožnov. Tak. My to v Rožnově rádi zvládneme a nejenom s 20, i s 25 lidmi, ale nevím, jestli přijde celý politický klub. Možná by to bylo účelné, abych vám o tom, o čem mluvil teď pan kolega, popovídal bez emocí a možná i trošku odborněji. Ale to tak prostě v životě chodí, na to vás samozřejmě pozveme a na to, jak už tady bylo opakovaně několikrát řečeno, financování samotné stavby je programu, budete u toho pozvání a budete řešit varianty, kterýma tu nemocnici budeme řešit. Takže to už jsme tady slíbili několikrát a jenom bych se opakoval. Přihlášen je pan kolega Bazala. Děkuji, dobré dopoledne. Já jsem spíš reagoval na to, že pan hejtman nás vyzval, aby jsme jak si dali do prostoru i třeba jiné témata, tak já jenom přihlásím, že v tom minulém volebním období jsem podporoval výstavbu nové nemocnice a jenom krátce osobně si myslím si, že ve stavicím areálu čeká kraj a samozřejmě i vedení nemocnice velké problémy, ale to je věc druhá. Já bych chtěl
teda využiju té možnosti, že pan hejtman nás vyzval i k jiným tématům na pana radního Doležala. Já jsem včera absolvoval cestu Uherský Ostrov Velká nad Veličkou a myslím si, že ta silnice 71 mezi Uherským Ostrovem a Blatnicí je krajská, tam se někde jsou hranice mezi krajem Jihomoravským a Zlínským a ta silnice teda je v dost takovém špatném stavu, tak jsem chtěl požádat, poprosit, když už tam máme stykový prostor mezi Jihomoravským a Zlínským krajem, aby byl trochu důstojnější, navíc tam máme poutní místo, tak bych poprosil, kdybyste se na to podíval a pokud možno vím, že se plánuje dlouhodobě rekonstrukce komunikací druhé třídy, tak by bylo možné to vyhodnotit. Děkuji. Tak děkuji za tu připomínku a nevidím nikoho, přihlášeno vidím. Tak teď to stihla paní kolegyně, než bychom se přeli. Tak Michaela Blahová, přihlášena do rozpravy. Já jenom krátce chtěla bych poděkovat za to, že na minulém zastupitelstvu jsem upozornila na krátkou provozní dobu čekárny tady v krajském městě Zlíně na autobusovém nádraží a tak vlastně došla i ta písemná zpráva, takže je rozšířena tahle provozní doba, takže lidi to kvítují, takže díky za to, i když by uviděli ještě víkend, ale už je to posun, takže díky za to. A taky přeji požehnané velikonoční svátky všem. Tak, tenkrát už si vybral čas, děkuji za to, čas v jednom řeči a slíbil, že už nebude a stejně se přihlásil, tak velikonoční dáreček, vajíčka, možná budeme mít slíbené někde na Vsetíně, tak pane kolego, máte... Já se omlouvám, já jsem teď dostal SMS-ku a proto, na kterou jsem zapomněl na téma, protože se asi někdo dívá na nás, tak jsem dostal SMS-ku nikoho z žádných politických příznivců, jenom odborníků na loga, tak se mě ptají, jak je to s logem. Vidím, že Radime, ty máš podobnou kravatu, nevím, jestli stejnou, já jsem si dnes poprvé v životě vzal kravatu z Zlínského kraje s tím logem, a tak mě, přesto jsem na to zapomněl, tady to měl by ten úzel na kapesníku, dostal jsem SMS-ku, protože se mnoho lidí zajímá o to, jestli už to logo kraje je hotová věc, nebo se k tomu ještě občané budou a případně zastupitelé vyjadřovat, nebo už je jasné, že bude to logo, o kterém jsme tady minule mluvili. Děkuji. Tak jenom potvrdím, že logo manuál je hotový a my jsme vám ho představili minule s tím, že ho začínáme implantovat do kraje. Takže ten proces bude nějakou dobu trvat a tu kravatu, která ti Jiří sluší, a musím tě pochválit, že nosíš kravatu s Zlínským krajem, tak můžeš klidně nosit dál, protože nějakou dobu pojedeme v souběhu a nebudeš nějakým způsobem vybočovat. Ale po určité době bychom měli přejít právě na ten nový znak a nové logo. Samozřejmě to původní, nostalgické, budeme mít pořád v srdcích a pojede na řadě věcí a řadě materiálech dál, ale logo manuál je, my jsme teď ho představili ředitelům příspěvkovek, takže se objeví v tom dalším používání kraje a samozřejmě jdeme s ním do éteru. Takže děkuji za ten dotaz. Nevidím nikoho přihlášeného, takže s dovolením i já vám za nás za všechny poděkuji, klidné Velikonoce. Musím říci, že logo není ten hlavní teď náš cíl. Víte, že máme všichni problémy úplně někde jinde a ta situace, která na nás jde na všechny, není jednoduchá. Tak vám popřeju, abyste si Velikonoce užili v co největším klidu, bez možností nebo bez důvodně narušeného setkání s vaší rodinou a s blízkými. Užijte si Velikonoce a děkuji úřadu za nachystání zastupitelstva. Končím dnešní jednání zastupitelstva. Na shledanou.